zjednodušíme fungování pomocí technologií. Pomalu, pomalu, ty vědátore. Základem moderní správy je konec používání papíru a jeho nahrazení počítači. Možný to masivní zjednodušení a propojení agent i dat. Mít možnost vyplňovat cokoliv online a nemuset vyplňovat stále stejné formuláře. To jako nebyl moc dojít na úřad? No teď já počítačím nerozumím. Je to možnost, nikoli nutnost. Stále budou k dispozici úředníci, kteří umožní agendu vyřešit osobně. Data jsou dnes alfou a omegou každého chytrého města. Jsou nezbytná pro správné rozhodování a efektivnější plánování. Co to je, to chytrý město? Všechna data budou veřejná. Budeme je sbírat pomocí chytrých prvků, aby jsme zefektivnili odvoz odpadu, jízdní řády a nebo třeba dopravní obslužnost. Nebudeme se pak muset dívat na přeplněné a nevyvezené kontejnery. A nebo tápat, kde je ten autobus, který už měl dávno jet.